Okay. Salut, bine am mișcat pe numele de fans. No, já nemůžu kamerovat. Já my tam mluvíme česky. Tak co jsme Češi? Tak to mám vypnout. To mám vypnout. Vypni si to. Aha. Jdeš teda prdele. Jsi stopnu? Mě bolí ruka.
bardzo. A jutro? O, gdzie jest pan? No, nie.